Eva Kubička má za sebou úspěšný postup z doběhu na 100 metrů, tak první cíl je splněn, asi jste spokojená, přímý postup, nemusíte čekat na čas. Jo, jsem určitě spokojená, hlavní cíl byl postup do semifinále. Pro tento běh trochu mě mrzí ten čas, čekala jsem, že bude lepší, cítila jsem se hodně dobře při rozcvičování, ale snad to bude lepší v semifinále. Vy jste po pravé ruce měla hlavní favoritku Jamajčeku Clayton, která má pod 11. Ono to začátku asi trošku pak zkreslili, si myslíte, že ten start nebyl úplně nic moc, ale vedle takové závodnice? No, to je pravda, ale když jsem se koukala i v Bělehradě, tak ty starty ale byly úplně o něčem jiném, tak možná jsem se víc soustředit na ten start, tak bude to lepší. Štěpán Šubert se trošku stěžoval na to, nebo nejen on, že ty podmínky na to rozcvičení nejsou úplně ideální, jak se vám podařilo s tím srovnat? Musím říct, že možná i díky té účasti v Bělehradě jsem na to byla trochu připravená a i když nám říkali, že nesmíme, tak prostě dokud mě fakt nezastavili, tak jsem se tam hýbala a rozcvičovala na nějaký rovinky, takže pro mě to bylo v pohodě. Tak se budeme těšit na zítřejší semifinále. Děkuji moc.